Tu guildu, hele, guildu teď určitě nebudu řešit nový lidi úplně nejrychlejc. Třeba akt 1 bych chtěl tak nějak proběhnout rychle a potom mi klidně napište. Myslím, že máme jako 23 lidí z 30, takže potom by možná bylo potřeba přikoupit další sloty, ale máme na to pointy, takže když tak pošlete taky pointy, když přijete jako nový. Je to fakt rychle, já už tam skoro jsem. Já už mám 2500 dole, no, paráda. 300, takže co, potřebuji vytvořit postavu. Já to stoupá. Super, a já jsem 50 tisíc. Jsem tam. Když mi je líto, to jsou třeba 91 levely. Swift and silent, you sting the bird. A crow that plunders our crops. A stray dog. Tak. Loot filter. No to nevím, jestli se mi povedl, já jsem si ho tam tvořil a ono zrovna nějak blbnul po server a nešlo mi to naimportovat, nedoufám, že to mám. Tak já už začínám. Jo, rozhodně běžte jak jen to půjde, hlašte kde jste a když se podaří, že se někde spolu potkáme, využijeme toho, tak jedině dobře, když ne, nedá se nic dělat. A ono se to nějak srovná někdy. Maličko se to seká mě teda, nevím proč, řekl bych, že to spíš bude serverem, ale snesitelně. Zatím bych řekl, že mechanicky hraju nejlíp, co jsem zatím hrál, to je dobrý. To bude teďko kvůli těm Q-čkům to bude, že jo, než to prostě teďko už to pobogujou a pak to pasky se stabilizujou. Na 18, už tam budu. Polovina pryč. Jo, já vím co taky, protože jak nějaký ty cache čistili, tak pravděpodobně nebudou nějaký, co já vím, nějaký assety naloudovaný nebo něco takového. Podle mě, že to bude nějaká software-hardwareová záležitost. Cože? On podle mě neměl vůbec druhou fázi? Neměl, že? Já to zjednodušili. Co plánu hrát za build? Tornado Shot. Začínám Caustic Arrow, potom Rain of Arrows, ježišmarja nový. Potom Tornado Shot na konci příběhu. Podívejte se na linky, podívejte se na Runners booty. Runners vyhledávat NN. Nemám, podívejte se na 3 linky, když tak, jestli máte pro někoho jinýho. Špatně barevný look. A jinak mě změna, nezačínám jako ranger, ale jako dualista. Furt toxic rain, ale dualista. Já, ačka, tohle to nezenderovat. A u mě taky změna, jo, Clarence. Nebudu používat hulky, ale žezlo, scepter. Jasně, tak hlavně pak řekněte, co potřebujete za barvy. Ještě nejsme v party, jo? Řekl bych, že zatím... Vy už jste ve hře někdo? Já už jsem v hře, no. Kdo? Hele, počkat, něco se stalo. Já jsem stále v Q 39 tisíc. Jsme sebrali, to dáme sem. Clarence 1500. Jo. Takže teďko jsem tady sebral Blood Crucible. Vůbec jsem si nečet, co to dělá, ale předpokládám, že... Tyjo, strašně se to seká, úplně, jak to vždycky načte nějaký ty první, hele, tady mi načítá blood. Nějaký ty assety to fakt musí vygenerovat, to vypadá. To jsou věci, co mají být předgenerovaný před začátkem ligy. Mám modru zelenou, luk, mám tam teď, mám hodit toho stešu, ale obyčajný. Luk? To asi ne. Bude armor 3 červený, to asi nechce, co? Chci. Cože, bude armor 3 červený? 3 červený, ano, to se nebude hodit. Aha. Já ze začátku půjdu hodně červený, víš? Aha, to jsem nevěděl. Shift into... To musí být úplně plný, nebo už můžu? Ještě nemůžu. Já ale už můžu. Právě jsem přestoupil do Scourge. Mám tady 2 zelený, 1 modrou na luku, chceš? Ne, jenom 3 zelený. A ideálně ne na luku.
Tak, získal jsem věci ze Scourge. Defeat Scourge Monsters něco. Quest complete. Ale nevím, co s tím dál teďko. Jdu do další oblasti, jdu do Matfletu. Už jste někdo ve hře? Jo. Mám tam ty, Clarence invite, George nějakej invite, Hnitírat invite, Lucky Scourge invite. Pokud někdo nejste, kurník tady strašně slidí. Já jsem v Cube stále ještě. Pokud někdo nehrajete s náma přímo tenhle ten příběh, tak prosím lívněte party, jo? Předpokládám, že se tak nějak všichni dívají na stream, takže pokud nehrajete, pokud jste tak nějak netrénovali, tak prosím lívněte tu party. Já nevím, kdo jste kdo, já to nepoznám podle těch jmen. Vidím tam Clarence, ale jinak... Nechci nic říkat, ale já mám druhou fázi, jo, u Hiloka. Já taky měl, no. Já jsem možná jenom zapomněl něco. Mám... Ne, není to můj. Zdá se mi to podstatně jednodušší. Podle mě nerfly roly. Padají aj lepší věci. Buď hraju zázračně líp, což je nepravděpodobný. Nebo to nerfly. Ne, hraješ prostě líp. No tak jo. Nebuď taky skromný. Tak já děkuju. Ale rukavice. Šli jste kluci někdo na to? Na Tidal Island? Ne. Ale nejdřív si udějte ty vajíčka, ať pak můžete dál. Rozhodně nejdřív běžte dál. Ten Tidal Island, kdo bude nejvíc napřed, ten neudělá. Já si myslím, že oni nestanujou nebo něco takového. Podle mě je nějaká zásadní změna. Prýste podle... dostáváš, oproti tomu, co bylo předtím. Jako předtím jsme kapali hodně. Ale dvě zrovna, jedna modrá, luk. Co? Dvě zelená, jedna modrá, luk, může být? Jenom tři zelený. A ideálně ne na luku. Jo, jakože v současnosti jo. Ještě jo, ale za chvilku už fakt ty luky nebudu chtít. A kde je nějaký čas? Okay. Protože luk je nejdůležitější, aby tam byl damage. Něco upgradeu tím Scourgem, mám pět něčeho. For each stack, more damage with hits, větší kvantita, větší rarita a more corruption absorb. No to je sice dobrý, ale já zatím nevím, co to dělá tohle. Use. Kde? Place item into Blood Crucible. Ještě furt tam mám partu, budvíček. Ok, tě jde zkouší. Tak jdu do Submerged Passage. Jsem Submerged Passage. Nezapomeňte, že musíte mít ty glyfy nejdřív hotový, abyste mohli dál. No, glyfy nejsou problém. Já dám do Guild Stashe... Asi jo. Jste někdo na tom Hellrakeovi nebo ne? Asi ne, tak já ho půjdu dělat. Last to die. Jak funguje tohle? Takhle, hele. Dej tam nějaký předmět. Zatím vůbec netuším. Třeba tohle. Říkám 700 nějakých corruptionů, skilly, ok. Stay sharp out there. Kde je tohle a tohle, to je super. To chci a to chci, tady to chci taky. Dám tam ten červený thrilling do Guild Stashe. Jo. Jo, hele, jo, tyjo, zelený thrilling, to je super, to se to nikdo nehlásil. Ale furt nemám to, posílal jsi mi partu na lovíčka, protože nemám ani v tom. Já to nedokážu poznat, guild. V té guildě strašně moc lidí. Ludvíček už tě vidím, invite to party. Ludvíček, Clarence a Lucky Scourge, kdo je Lucky Scourge? Hele, Jo, dobrý. Bývalo by bylo dobrý, kdyby se jmenoval tak, abych to poznal. No, třeba Ludvíček. Jo, přesně, třeba Ludvíček, to chápu.
Chromatic. Tak, já tam dám ten currency tab, removovat můžu jenom já, Affinita currency, budeš se jmenovat currency, budeš červený. A je to, funguje tam kontrol klikování, jo? Ať o tom víte. Hele, počkat, přestala fungovat Affinita? Funguje. Tak, takže kontrol a je to super. Běžel takže kontrol klikování to rovnou půjde do currency a o tam tuto vidpak nemůžete vyndat. Ale to není problém, já to ještě tak vyndám. No. Tak já půjdu na Hellrake, jo? Ještě ho nikdo nemáte? Já tam běžím, už jsem... OK, tak já jdu dál, já jdu zatím Submerge Passage dál. Vy jste na Discordu? Ano, jsme na Discordu. Hele, teďko se nebudu úplně moc věnovat chatu, teďko se snažíme, jak jen to jde. Absorb Crucible. Kill monsters, expose your blood, Crucible Corruption. OK. Já nemám portál scroll, kurník. Asi klidně zatím sbírejte bordel, abyste měli dost základních scrollů. Už je Q7 tisíc, super, těším se. Jo, to je dobrý, to je úplně v pohodě. Právě, že já jsem mal 7500, len přišel můj syn a vypol mi počítač, takže jsem dal na 55 tisíc, tak nějak okolo. Máš nějakýho malýho syna, jakože to udělal omylem, s kontrolem otvírejte. Ale nie, bol na Zoome s kamarátom a vypol počítač automaticky. Aha. Ale nevadí. Tohoto přepínání do toho Scourge král. To je... Jo, to se mi vyinkupovalo, to je podle mě skoržnutý. Podle mě jsem skoržnul první předmět, typu. Dávám upgradenutý look. Se miniaturně, ale ano. Tak zabijím toho, Hellrake'a. Tak řekni, až bude blízko. A všichni z party na tebe půjdeme, jo? Odpočítej to nějak, až bude blízko. Na koho půjdem? Já to taky... Pojďte už teď. Jdu, teleport Ludvíček, teleport všichni. Hnití dát, jsi tady? Hnití dát, hraješ? Teleport na nás, hnití dát, jsi tady? Hnití dát. Já se kiknu. Kiknete. Kiknu party. Konečně už, můžem jít na to. Ne, mě to spadlo. Mě to odpojilo. A mě. Vypadá, že všechno jo. Taky 27 tisíc. To je škoda, že podle mě, kdyby to bylo třeba o 5 sekund později, tak jsme to dali. Kdybychom se tady hnitím datem nezdržovali, tak jsme to dali. Já jsem 28 tisíc. To je v pohodě, teďko to půjde rychle. Jejda, a to se... Jo, to je hlásí lidi. Kick 32 tisíc frontách, cincik 27, 18, asi všem to spadlo. No, to je asi možný. A to je jedno, ono se hejbe. Takže, hnití dat, seš tady? Jo takhle, on tady není. On tady není v tom? On není na Discordu. Není, no. OK. Já bych potřeboval udělat nějakým způsobem. Já si vás možná přidám do friendů, abych zval jenom z těch friendů, protože v té guildě, když je teďko, nevím kolik, 23 lidí, tak se mi těžko hledá, kdo to je, tak když se vás přidám do friendů, tak tam bude stačit vyfiltrovat nějaký lidi, co poznám na první pohled, že to nejste vy. A všechny ostatní tam pozu. To bylo dobrý, to mě bavilo, ale 160 diváků, uhej. Takže, prosím vás, už jsem použil ten Blood Crucible. A funguje to tím způsobem, že úplně že nejdřív ho vezmete, dáte si ho do těla a tím všechno funguje automaticky. Zabijte monstry, v nějakou chvíli se to naplní a když je to tak nějak nad polovinou, tak to můžete spustit. Čím víc tam naplníte, tím díl to pak bude trvat. Ono to během té scorch fáze absorbuje nějaké věci. Mimochodem, zatím se mi zdálo, že mám velký problém s výkonem během toho přepnutí. Řekl bych, že to je dost nic moc zatím. Doufám, že to zlepší. A potom to automaticky nějak načítá ten corruption. A už jsem něco vyinkuboval, vyskoržoval, že mi tam nalevo dole přibyla nová ikonka. Ačka, takhle. Že mi tam nalevo dole přibyla nějaká nová ikonka. A
Podle mě to znamená, že se na to můžu podívat a bude to tam, ale zajímavá věc je, že zároveň chvilku předtím mi i spadl nějaký identifikovaný rare předmět na zem, což je absolutně neobvyklý. Takže já mám podezření, že to může být ten vyinkubovaný předmět, že padá na zem, že tam nezůstane trčet, ale že spadne. Hnití dát, došel zedník měřit sádrož? Takhle v noci, v 9 večer? No, prdeli. Jsem něco po 20 tisíci, teď už to je fakt rychle. To je v pladě. Je to samozřejmě. No, pak připojíme na ty postavy, co jsme teď hráli, jo? Připojíme se na ty postavy a doufejme, že všechny předměty nám zůstanou. Je čistě teoreticky možný, že bude úplný průšvih a bude rollback, ale to je fakt neobvyklý. Ale jako nedá se to vyloučit. Ne, Miláčku to padlo úplně všem. Tady Mets říká, že díky, že nám to spadlo, tak on skipnul 20 000 lidí ve frontě. Nejde se dostat do Q. Takže to známý, který řekne, že přijde a bude mít čas. To ano. Je, to se musí celý život kolem toho. Já prostě, když je začátek ligy, tak všem okolo mě řeknou, pátek až neděle prostě neexistují. Pouze v otázce záchrana zdraví a života, nic jiného se mě neptejte prostě. Manželka s tím musí souhlasit s tím. Manželka tomu nerozumí. Já mám hodnou manželku. Já taky dělám i kafe právě, no. Já těž. Bude rollback? A doufejme, že ne. Většinou nebejvá. Máš přijatelku? Ne. Dá si někde, tvůj byl svedeš. Vykřičník TS, to je vykřičník TS jako Tornado Shot, tak to je celý playlist o Tomim Buildu. A čím novější vydá, tím více to týká této verze. $228,000 na Twitchi. Hele, 174 diváků? To je určitě rekord. To je určitě rekord. Cože? Streamer český. No, ale jako na to, že extrémním způsobem nejsem full-time streamer, tak to je fakt dobrý tohle. To jsem jako hodně spokojený. Musíš začat. Ne, to nemusím. Já bych řekl, že to je ta věc, která se mi na tom právě líbí, že tím, že to dělám ve volném čase a jenom když mám náladu, tak je to zábava. Kdybych to prostě věděl, že musím, tak by to byla práce. Čekáš, až dostaneš pizzu burger? To si to musíte líp zorganizovat, já jsem si někdy kolem 5. hodiny byl nakoupit, na celý víkend, všechno mám zorganizovaný. Koukni na tohle, tady nějaký klip. Tak, co to bude za klip? Jsem 11 000, ufejme, že tady bude. No, tak možná jsou 8 lig nebo 10 nebo kolik, tak to pak jde, to už si pak říkli, ne, je maximum number. Přesně to znám. Co je tohle? Denatrius, sle, pryč, delete. Create, scorch, yes, duelist, tohle. To kikne? Duelist. Nazomejta. Nazomejta. Spadne to? Jdem na to, počkej. Options, UI, ne. Kde to je? Já potřebuji filtr. A? Halo? Nechtěl bych. Ten si zahrál dobře. Ne, nebude to padat. Ty vole, to už někdo drobnou tabulu, jako jo, prdele. Nemluvte prostě na streamu. Jo, sorry. V pohodě. Jsem 7400. Byl 40 Q, spolu to 3 minuty před začátkem, myslel 58 000. 5200, pojď. Já mám krásných 18 tisíc. Já jsem prostě nevěděl, jak mi to vyskočilo. To se nějak zvládá, ale tak jako, pokud nebude rollback, tak bych řekl, že
všichni buďte v co nejrozumnější zóně na levelování. S tím, že jeden z vás buďte asi u toho Herejka připravený. A jakmile všichni budem ve... Kdo má největší číslo? Kdo říká těch 18 tisíc? Crash Boom, 16900. OK, a vy ostatní máte kolik? Já mám 7. 7? 3,5. Nerozuměl jsem něco jako 3,5. Mám 4600. OK, takže jsme tak kolem 4 až 7 tisíc. A já si nejsem úplně jistý, jestli na Crash Booma čekat, se objektivně. Já bych na něj asi nečekal. Takže vychoďte sami normálne a ani ma nepozývaj do party a pôjdem sám úplne solo, lebo ja pôjdem úplne pomaly, hej. Ja súhlasím. Takže ja udelám to, že Clarence, Mandantýho a Ludvu si přidám do friendů. Tím se mi potom trošičku rozumějíc bude skládat party. Doufejme, že to půjde. A tím pádem my už máme všichni všecko hotové, ne? Neboli můžem k tomu Helrejkovi. Takže jeden půjde k Helrejkovi, ostatní půjdou zatím někam dál. Já se zatím pokusím vymyslet tu mojí vyskoržovanou záležitost. Máte už všichni Threelink, nebo jaký Threelink ještě chybí? Já mám Threelink, jo? Mandate. Kdo nemá Threelink? Sláva. Všichni máme Threelink. Já mám taky, já mám na body armoru. Takže už teďko je to lepší, než co jsme měli ve všech tréninkách. Takže to je dobrý. Tabula by se mi hodila, kdyby někdo našel. To jsou. Na to nemáš manu. No a ještě ani nemáš support gemy, co bys tam dal? Teď máme k dispozici tak 3 support gemy možná. No a jeden. Kde má to padlo? A fakt to hraju. Já jsem 1200. 500. Zatím levelujte, jak jen to jde. 178 diváků. Cože? Bude aj 300. Co bude 300? Diváků? Možno ano. Ne, to nebude. Kdyby teďko bylo ráno, tak jo. Ale oni lidi postupně začnou usínat, jak jsme v Evropě. Takže jako možná, že se dostaneme o pár desítek, nebo vejš, ale... Standard. Jinak zkuste to, změňte si portály, já jsem samozřejmě... Jo, dobrá připomínka. Takže, jiný portál, to je jedna věc. Druhá věc, kde jsem to vyinkuboval? Mám to ta... Počkat, je to totéž? To jsou dvě různé věci? Transform. Jo, takhle, hele, normálně mě ve Scourge, totiž na zem spadla přímo skoržnutý předmět. Neboli nejenže to můžete zeskoržovat v tom Crucible, ale i to můžete najít přímo. Zajímavý. A ty seš co? Resist životy, jinak je to slabý. Já dám tady nějaký věci guildu, prosím. Dám nějaký skoržnutý věci sem, kdyby se vám to náhodou hodilo, ale jinak to moc neřešte. Hoši, já jsem u Erika, jo? Moment ještě, já si vás musím pozvat všecky. Clarence, invite to friends, Edes friend, kdo tady ještě? Lucky Scorche Mandantý. No. Edes friend a Ludvíček. Edes friend. Tak. Takže invite to party, Lucky Scorche invite to party. Nesmím Empyreana omylem pozvat do party, ten by asi neměl radost. Tak, myslím, že jsem vás všichni pozval, takže co, už tam někdo je u Helrejka? To jsem. Co? Ale ty, no, je to takový... Až to bude připravený, tak řekni. Nezapomeňte s... Je na půlce. No, tak tam jdeme, tak na koho? Tak pojďte, na Clarence. Jo. Nezapomeňte si potom ponakupovat portály. Jsme tady všichni. Ne, ty jsi neudělal portál. Já nemám. Jo, počkej, on je úplně na začátku, tak to je v pohodě. Tak pojď to zničit. Cože, jak to, že je takhle na začátku oblasti? Protože jsem ho tady přived. Aha. Tak pozbírejte všecko, vyzvedněte si ty rewardy. Ne, taková ani nemusíme projítat portál, když jsme takhle tady. Zatím clearujte, já tam dojdu, teleportněte se na mě. Vy jste tam někdo udělali scorch, co? Koukám, no. Seká se to, jsou tyhle ty efekty, co ještě nejsou nakešovaný. Vždycky jako blbech. Tak, jsem ve městě, můžete se na mě portnout. 182 diváků, hej.
Tak, co tady bude? Flaška? Já mám tak dvě flašky, to asi, počkej, si možná mi stačí jedna, co asi vezmu moje flašku. Ty pojď voli, a ještě si koupím něco. Kde je Mirage Archer? A Mirage Archer, super. Takže já už mám teď celý hotový three-link. A nové NPCčko. Nezapomeňte si sehnat portál scrolly, pokud nemáte. Sbírejte armor scrapy a weapon scrapy a prodávejte NPCčku. Budete za to mít nějaký výzdu, budete mít na scrollky, jo? Jo, to samozřejmě. Lendernuje to. Tak, já jdu dál. Vy jste už byli v Submerged Passage, nebo ne? Mhm. Tak já tam jdu, tak se na mě portněte a vytvořte si novou oblast. Já nemám pozbírané vajce ještě. Jo, tak to je potřeba, no, to je strašně důležitý. Hele, ostatní dva lidi... Já jdu směrem jakoby od mostku pryč, teda zkusím najít Brouta, jo? Ty už tam seš, jo? Já jsem v Passage, jo, teďko. Takže co, takže nepřešel jsi mostek, jo? Ještě ne, já jsem teďko na začátku lokace, takže... Jo, ale jo. Pokusím se jít jakoby od mostku pryč. Okej. Okay. Minule jsem taky tak šel, tak to zbytečně... A já totiž nerozumím od mostku pryč, neboli nepřecházíš mostek? Tak, přesně. Okej. Okay. Já zatím... Zatím úplně přesně nevím. Já klas tam nic nedal, co? No, já se prýzou. Já vidím mnohem víc předmětů na té zemi. Ano, a mně se zdá. Ale jako výrazně, jako... To samé. Osminásobně. Ten loot filter asi nějaký divný. Padají dobré věci. Ale já jsem našel esenci. Mám jako lagy, takže. Jo, mě se taky seká. Podívejte se, jestli máte aktivní filtr. Mě to vyplo filtr, když úplně třeba. Aha, to je zajímavá myšlenka, jo. Ale já jsem našel mostek. Když se to vyhodilo, tak se to... Ano. Já jsem teďko ve Scourge. To je loot 2? Vlaky. Mám esenci. Hele, můžu... Jewelry... Tohle to bych chtěl, tyjo, ne to. Weapons, Quivers... Na čtvrtý level. Na weaponě pomůže. Jewelry jsou úplně nejlepší. Apply pointy. Tak. Mám nový look. Tak já jdu teda za mostek dál. Půjdu směr léč. Nevím, kudy bylo se nic. Já jsem... Through the depths. Dobrá bruka. O, chromatik první. Dobrý. Já jsem na ledži. Takže pokud teďko někdo neděláte něco super rozumného, jakože nehledáte Brouka, teleportněte se na mě, ať máte tuhle tu oblast dostupnou, abyste tady potom mohli levelovat celou dobu, jo? No, jdem na těba. Jo, a rovnou odejdi a udělej si novou oblast. Prosím, co nejrychleji odejděte, ať tady nemám těžší damage. Dobrý. Chce někdo tyhle gold hornou kvantku? Modrou, třeba ještě modrý. Já mi vezmu určitě, nech mi to. No, zabr si, dobrý.
hodím do stežky, až budu mít. Děkuju. To má ten frýz zase sakra. Augment, já mám nějaký super, jako super damage a to si... Se ani nemyslím, že bych dělal něco strašně dobrýho. Můžu vzít waypoint? Hele, já můžu vzít waypoint v tom... Mám waypoint na ledži. Jo, neříkali, že budou padat svitky a takové věci jako posteká, kurenčky spíš. Říkali, že čím ve vyšším levelu budeš, tak tím víc se to bude dít. Jo, takhle. Hele, je takhle, a to je minus resist. No, tak to... No, asi nechce. Jo, a já bych tam rovnou něco měl hodit, co? Protože jinak to nevyužívám. Jsem brouká. No, je to nějak moc monster? No. Ale buďte připravený, jo, zabijem velera. Hlavně řekni jméno potom. Ludvík. Tak na Ludvíčka potom. OK, jsem připravený, mám tady ptát. Do Scourge už je rychlejší. Já bych řekl, že budu šíleně před... Na Ludvíčka, jo. OK. Do Scourge to háře automaticky. Ne, musíš zmáčknout V, anebo musíš zmáčknout tlačítko, který mám teď schovaný pod webkameru. Super. Pozbírat všecko, nezapomeňte se vyzvednout skill point. Máte všichni ten leč, nebo ne? Já nemám. Ježiš, já nemám ještě. OK. Tak. Já se tam pokusím dostat co nejdřív. Nevím co flame dash, jestli už je možný získat flame dash, prosím kupte. Dávám jeden frostblink do guild stažky jsem dropol. Tady jsme dostali skill point za to, že? Za tento kill. Ano, skill point. Dobře. Okay, resist. Lepší. Farewell. Welcome. Farewell. Koukněte se když tak na boty, jestli nemá nano boty. Stay sharp out there. Mám hodně slušný damage, control. Ten jedno, možná vendornu, mám esenci, tu dám sem. Nějaký věci, co se mi zdají, že už tam jsou dlouho, tak já je vyhazu, já je vendoru, ať tam nestraše. Ježiš, jenom intelligence, jo, to je trapka. Tak já jdu na ten léč. Pokud ho někdo nemáte, tak se na mě teleportněte a potom si udělejte novou oblast. Jdu tam, ne? Tady? Nevím, jestli jsem dostal do něčí jiný instance. Londýn. Bude člověk převolvaný? Ano, bude. Samozřejmě, že nemusí ten skor dělat furt. Já si myslím, že asi bude dobrý ho moc nedělat. Takhle během levelování. Jsem za level 8, v oblasti 6, no. Já bych řekl, že asi spíš teďko běžet rychle, než strašně se přelevlovávat. Vy si teďko úplně v klidu levelujte v tom ledži. Prostě furt ledž tam a zpátky, já si myslím, že budu rychlejší, tak já půjdu dál. A jaký máte level? Já mám 5. Já mám 8. Buď prostě na ledži a vůbec nic neřeš. Úplně v klidu. Nezapomeňte si portál scrollovat, máte dost. Tak.
jsem v climbu. Kluci nějaký mečík, rapír nebo něco a byly by tam červený, zelený sokety. Tak... Řekl bych, že sokety už si nemusíme hlásit. Podle mě teďko už všichni máme free link, tak teďko jenom, pokud je to dobrý předmět, bych hlásil. No vlastně. Jsem spadl. Tady je navalit asi jedno, ne? Když tak si můžete vzít, a to asi není potřeba. Já proběhnu leč celkem rychle a... Potom vám řeknu, až budu v priznu. Vylevlujte, jak jen to jde. Já nevím co, já bych si totiž mohl. Large flask. Iron ring k tomu. That would only slow me down. Tak, třeba za 10 sekund budu u waypointu v prisonu. There's no justice in a place like this. Only misery. Ne, já jsem tu esenci. Tak můžete někdo na mě, někdo kdo je na nejvyšším levelu a... Já už jsem tady rovnou našel trail, takže ty si udělej novou oblast a zkus najít cestu dál. I'm not up to that just yet. That would only slow me down. Nějaký náhodný scepter. Chcete to někdo? Neslyšel jsem. Co tam je na něm? Jenom nic. Life gain on kill, prakticky nic. Tak to nic. Jo, takže je jenom dobrý, jo? Jo. Ty hledáš scepter magic anebo physical? To jsem magic. Upper magic. Jo. Máte portál u trialu? That would only slow me down. Hlašte mi, až to vezmete, jo, všichni. Abych věděl, kdy budu moct udělat další. To si nechám, jo, to je ten. No, výrazně lepší luk. Luk nedělá hluk. 46. 40, to není zase tak výrazně lepší. Kouk, dobrý. Mám ho. Clarence má portál. Super, takže ještě co? Já tam ještě... běžím. Teraz tam běžím. Super. A to se zatím nechám. Jaký náhodný bude? Spadla? Mě naštěstí ne. Podívejte se zase, jestli nebudete mít movement speedový boty. Farewell. Nemám. Takže co? Někdo hledá cestu dál, jo? Tak já zatím hledu v leži. Já už jsem upper pressem. Cože seš? Upper pressem. Super. Chce někdo... Na chvíli, já jsem hned naspäť. Tak je tam ještě ten portál? Oh, už je preč ten portál. Shit. Protože nejseš v party, ne? Jestli ti rozpadlo. Aha. Tak jedem... Napiš mi cokoliv a já tě pozvu podle toho.
Můžeš mi napsat? Ve hře? Píchnu ti. Máš tam. Nic mi nepřišlo. Chance. Poslal jsem zprávu. Ne, nic mi nepřichází, žádná zpráva mi nepřichází. Zkusím poslat teraz do party, do guildy. Něco? Do guildy? Ne, ne do guildy? Vůbec nic mi nepřichází. Já to nevidím. Jo, ne, tak to napiš, teďko už tohle to přišlo, ale napiš mi teďko, a teďko by to mohlo přijít, ta zpráva. No, poslal jsem. Nefunguje, tak řekni mi jméno. Lucky... Jo. Jak to je? Lucky Scorch. Jo, vidím. Aha. Dadadadada. Mám ho. Už nebyla žádná kvěle, ale... No, to je dobře. Může chtěl speed minus resist, to je pěkně na prd. Hele, mám medium flašku, když tak, já nemám co tam dát. I'm not up to that just yet. Shield bow. Třeba ta. V, proč nejde Včka otevřít? Já zatím levelu dál. Cože? Tak kde jsem se já objevil? Takový zajímavý, jak... V. To je divný, že já sice mačkám V, ale tohle to se neotvírá, jako tohle to je dost blbý. Takže jsem na to musím koukat přes tohle. A už jsem v půlce tohohle. No, takže já si udělám novou oblast. Co je tohleto? To je tak jako na vendornutí. Jo, takhle ono to z toho udělá rare předmět. To skoržnutí, neboli když tam dáme bílej předmět, tak ono to zréruje. To je dobrý. Jak se máš, jaké jdeš build? Vykřišník TSL, Tornado Shot. Upper Prism. Zkontrolujte si, že všichni máte svitky. Já budu asi dost přelevlovaný, neboli já to potom zase můžu tlačit dost dál. Nemusím nic moc řešit. Damage mám dobré. S kontrolem oblast, s kontrolem. Prosím odejdi. Lucky Scorch. Díky. To přepínání do Scorch, že to samotné přepnutí, to se seká. Spíš tam můžu přijít našo. Nejde otevřít na to itemu, víš, abych tam dal. Nebo měl asi přebidovaný kláves, jenom něco. Ne, to nefunguje, teď jsem to hlásil, že to je zabugovaný, musíš otevřít inventář a kliknout na to v inventáři. Ach tak. Oh, shit. Dobrý look. 53. Hohoho, právě jsem si vyskoržoval look, který je dvakrát lepší, než ten jsem měl doteďka. Já mám tady... Jdu skoržovat co? Anbor amulet. Tak zatím dobrý. Co ten Upper Prison? Už jsem kousíček od dalších dveří. Super. Já jsem level 7, kolko jsi level? 10. 10, ale to je to hrozně laguje. Jako. Úplně v pohodě. Ludvíček. Co Clarence? Proč je i Clarence i Ludvíček v Upper Prisonu? Tam má být jenom jeden, ten co je nejdál. A ostatní by měli podle mě v ledži být. Tam už to je nějaký, to ne, to bych tam kvotas. Nízké, já jsem 10. level. Tady je to 6, takže bych řekl, že ještě v pohodě. A jo. No, hele, já už běžím v Brutusovi, můžu za chviličku. Okej, já tady zatím úplně úžasný předměty získávám, takže to je super. Jako v ledži? Já tam jako hulku. Hulku nevidím. Ale to skoč, aha. Ale skoč dobrý, ty běž pryč. Ty něco, mám pěknou mana flašku.
Můžeš pryč. Potom prosím tě, až budeš mít toho... toho Brutuse, tak řekni. Tyjo, můj damage je úplně úžasný, úplně úžasný. Já bych řekl, že mám damage, jako občas mívám v půlce aktu 2. Takže tady krásně, úplně totálně clearu ten leč, úplně úžasně. Super. Super, ty. Ale je na půlce, no, buďte ready. Na koho? Ludvíček. Na Ludvíčka. OK, jsem připravený, řekni, až to bude. Ale. Klidně. Ludvíček. Všichni pod Ludvíček. Pod Ludvíček. Ne, jsi asi neudělal portál. Mám tady portál. Tak zkuste znova. Ale já tady přímo vedle mě. No to je tak já odejdu. Hele, pojďte všichni mým portálem pryč a ve městě portál Ludvíček. Tak to je zajímavý, no, že jsi to... Dobrý, já už jsem tam. Ještě Lucky Scorch. Dobrý, jsme tady. Tak pojďte na ně. Já jsem nekonečně všemocný. Tak já jdu dál. Budeš blbě, Clarence. To je jedno, portněte se na mě, budete v Prisoner's Gateu. Ale hele, pokud je někdo na levelu menším než 11, běžte v klidu do ledže. Úplně v klidu běžte do ledže. Ale vlujte, kdo jste dostatečně daleko, tak pojďte dál. Ok, jde dole, že ne? Já teď jdu dole, že. Přesně, je to tam úplně super. A nezapomeňte ten scorch pouštět, řekl bych, že je to super výhodný. A nezapomeňte si dávat do toho scorchovacího místa cokoliv, byť trošku užitečnýho. Flame dash, parád. Jakože můžete tam dávat bílý předměty, jo, flame dash, prosím. Můžete si tam dávat bílý předměty a ono vám je to zréruje, to je úplně super. Jo, to je věc, kterou bych možná měl dát do videa, co? Jako rychlou věc, jak to udělám? To bych chtěl, abych měl nějakýho moderátora, který mi může zároveň publikovat videa na YouTube. Bych já udělal minutový videíčko. To je na skočnutí. Ty seš mi celkem, na co seš ty? Bílej, horší. To jsem nějaký rezisty, teoreticky můžu skočnout. Longbow, takže ten taky teoreticky můžu skočnout. Na to kašlu. Longbow skočnu. Už mám to. Už jsem level 12, no jsem tak o 1 až 2 levely přelevelovaný zbytečně. Tak jsem 8, no. That would only slow me down. Spolu, no musíš se, o ne. Už. Sorry. Já jsem myslel, že já jsem to byl. Ne. Jsem v Ship Graveyardu, nejpokročilejší z vás může na mě. Kde je teďko nejpokročilejší, Clarence? Mám dobítku. Nebyl Ludvíček? Já jdu na tebe, jo. Jo. Asi pro mě, za mě si nemusíš dělat novou oblast, já to jenom proběhnu a hledám rovnou cestu dál, protože já už mám level na Rain of Arrows. Já běžím tak nějak přímo nahoru, uvidím, jestli to bude fungovat. Ty hledej cestu dolů. S tím to vypadá, že jdu, takže by to mohlo fungovat. Jsem nějak nepochopil furt ten, tu... Jak se tomu říká?
tu mechaniku proč? Novou jako. No. Hele, úplně dokonale jsem to úplně jako bych ten layout znal. Už jsem v Cavern of Wrath. Tak já si jdu pro Rain of Arrows. Má to ode mě chaos. Ohohoho, super, super, super. Tak to je dobrý, to bych si mohl koupit teoreticky. Ten... Here is bite. Pokud bude trade fungovat. Tak, ty mi dáš co? Rain of Arrows. Sell. Sell, sell. Možná ty flašky, nějaký flašky základní dávám sem, to je blbost, to nemá co dělat, hop, ty jsi vendor, jedno, esence, guild stash, nějaký esence jsou tam, boty jsou lepší než ty, co mám já, to je někdy scotch, no ty pojď sem, vendor, voli supporty, pojď sem, to můžu skočnout, vendor, tak. Bum. Hele, prosím vás, koukám, že tam jsou nějaký race zombie, fantasmy a tak, je to přímo pro někoho z vás? Ne. Tak prosím vás, nezbírejte gemy ze země, to je úplně zbytečný, to se dá všechno koupit velmi, velmi levně. Tak já je vendor do všechny. Hele, movement speed i boty, škoda, že na ně nemám inteligenci. Sakra. Yes. Jsou tam movement speedový boty v guild stashi? Hned si je vezmu. Currency, super. Tyhle ty základní currency klidně můžete dávat do tohoto jednoduššího tabu. Co s tím chaosem? Počkat, proč to ještě nefunguje? Vixler flasku jsem našel. To funguje, tři. Tak si udělej bobky, rychle. Asi hej, že? Or pokoumen, tak si můžeš udělat bobky. Maximálně jeden chaos. Já si koupím Heroes Bite, nejlepší starý. Můžu si zobrat ty, které jsou tam, bych jsem si spravil. Tak speed, jeden chaos. 20. Který potřebujem? Or pokoumentation, bobky. Akorát je to start, ne? Budou bílý, jo? Nemám ten argument. Ty vole, a já mám u sebe jeden zrovna. Vypadá, že to nefunguje, napíšeme další. Tak, jo, tady len zkoukám, že ještě něco nemám. Stay sharp out there. Precision dobrý. To nemám sokety. Tady Crit Strike Chance Kiver. Nevím, jestli máš nějaký žlutý, mám jaký modrý magic. Já nemám vůbec žádnej, tak ho když tak dej do toho. Jo. Píšu nějakým lidem na Heroes Byte, nikdo se neozývá. Tak já jdu dál teda. S tím Marvel Skaverně. Já už jdu pro All Flame, takže. Jasný. Tak dneska mám fakt kliku, ty vole, každou slepou uličku vyberu samozřejmě, že? Proč nemám ty skvělé, ty sokety. Esence dobrý. Možná, že se ani nemusím esencema zdržovat, protože za prvé jsem přelevelovaný, za druhý tím skorčem dostáváme hromadu rare předmětů, další esence. Jo, mě napadá, že možná nemám. Počkat. Proč to? Je takhle, já jsem ještě nebyl v tom. To je blbý, to. Pokud levelujete, tak hodně skoržujte, protože tam vůbec nevadí, že se vracíte. A vždycky, když se vám to naplní, hned se přepněte do skorže. Ono to určitě i dává hodně zkušeností, takže to vůbec není špatný. A mějte vždycky pár předmětů, který do toho hodíte, aby se teoreticky nějak zlepšili. Asi ideálně klenoty to může používat úplně každý. No a ten quiver taky, naprosto super věc. Jo, dobře se to seká. Jo no, trošičku to. A
běžím za tým, za Firebase. Mám offline. A jo. Já za chvilku budu u Marvel. To seklo. To musím reštartnout asi. Mně se taky tak osep... Ne. Dobrý, rozjebalo se to. Ty jo, ale to jsem se taky bál, že se to seklo. Možná jsem jenom byl zmražený, nevím. Ale teda měl jsem strach. No ono to jako fakt laguje, fakt se to seká celý. A to není slepý, ne, je to slepý. Tak, ale hned jsem naspět. Mám zapínat toho bosse, jo? Lucky Scorch, počkej, já se kouknu. Lucky Scorch, seš tady, invite to party. Hele, vždycky, když ti to takhle dropne, tak potom, až seš zpátky, tak hned hlaš, že seš zpátky a hlaš své jméno. Mhm. Abych věděl, koho mám přidat a udělal jsem to co nejrychlejc. Jste všichni připravený jít na co? Na Ludvíčka? Já vám řeknu, jo. V pohodě, můžem. Můžete na mě klidně. Už? Jo, určitě. Ludvíček, pojď. Já mám docela damage. Já mám hodně velký damage. Tak jdeme na něj. Nezapomeňte si vyzvednout point. Běžte si levelovat, ale a já bych řekl, že za půl minuty třeba bude Marvel. Skoro vůbec nechápu, jak se odemče, abych tam mohl dát věci. Zmáčky I jakožto inventář, zmáčky na tuhle tu věc. Jo takhle, on Open Crucible je totiž jiný znamínko. Kůrník šopa. Takže to je asi dobrý si přebindovat někam. Input, notifications, co to je? Input. To se teda tady laguješ. Tohle to, Blood Crucible něco. Sakra. Je něco za normální kolostí? Není. Tak já se to dám na jo. Blood Crucible, jo. Haha. Takže, informace pro diváky. Blood Crucible, zmáčkněte jo. Pro otevření Blood Crucible se dejte input, tady je Blood Crucible a můžete si to na něco změnit. Prosím, udělejte z toho někdo klip, dejte ho do chatu. Bestel, nezapomeňte se vyzvednout ten skill point. Yes. Vyzvednout skill point. Zase mi to se kolky, jdem do toho ledžu. Nevím proč. Guild stash, bum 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 bum. Pryč. Ty se můžeš skoržovat. Já zkusím znovu napsat. Hrisbajtu. 15 minutama. Jdem naspět mandanty, ale nevím, co zase nevyhodí, počkej. 4 minuty. Jakýkoliv hrys tenhle stát. Můžeš mi poslat party? Kdo? Mandante. Lucky. Lucky, invite to party. Furt mi nejde koupit ten. Tak tady, co teď? Zpátky portálem k Marvel a Cavern of Anger. Řekl bych, že to bude dost rychlý. Máš ho šedý v inventáři, nemůžeš na něj kliknout. Asi si ještě nikdy ho nenaplnil? Asi ho nejdřív musíš jednou naplnit. Možná si musíš pokecat s tou paní ve městě. Nevím. Tak, začíná Marvelu, takže vy buďte úplně v klidu. Kybermatch akorát udělaný na Marvelu, protože má 18 plus Cold a minus 18 Lightning. Výborný, tak si to nasáď. Protože já už tady s Marvelu boju. Jo, ty už jsi Marvel, aha. Nemám manu, kurník šop. Nemám manu vůbec. A když ještě nejsem, ještě nemám ten líč, ale musím jít zpátky. To je blbý to s tou manu, to je dost blbý. Nechávám ti ho v guildě, jo, ten kybr. Jo. Guild slyší. To je dost nic moc. Ty vole, co... Tak, Marvel a konec první fáze, buďte připravený za chvilku, bude port XCOM, jo? Tak pojďte, port XCOM. Ludvíček, XCOM. Tak pojďte na ní všichni. Seká se to úplně šíleným způsobem. Já mám 80 FPS krásný. Vůbec ani netuším kde. To je nahoře. Ale zase má vyhodit raz a to bude. Bacha, naklikněte tam na ten portál, omylem.
Nice. Your love for a man. That's what did this to you, Mervale. Zapomeňte novou oblast kontrolem, jo? Novou oblast kontrolem, novou oblast kontrolem.